To máš, Romane, tu kameru, ty vole. To je na baru. Na gauči. Vedle chlastu. A co, Romane, mají tam i bílý, že bys si šel degustovat? Já jim projdu hečem, počkej. A víš, že je to až o dvě patra, jo? No, dobrý. Oh, jsem myslel, že jdeš tam tě brvím. Tady je, oni ho mají zadělaný. Já vidí tady ještě jeden vedle. No? Taky zadělaný, ty kůru. Ale já můžu projít normálně podlahou nějakou. No. Kavina, piča, tady leží! To je kráva nebeská! Kde tam je? Jebaná, nevím! Prý, to je kráva. What the fuck? Máme, vole! Drž hubu.